Ahoj, ahoj. Je tu další Comedy Club, pořad, který vás pobaví, občerství a zároveň vás může klidně namotivovat k nějakému velkému rozhodnutí, jako třeba konečně říct svému životnímu partnerovi, že to není úplně tak, jak jste si to představovali, nebo přestat jíst pečivo, či se dloubat v nose. Je to na vás. Tram tarará. Miloš Knor! Už nehraješ? Nevadí, hezký dobrý večer. Já jsem moc rád, že přišli dnes i ženy, vy se na mě tak hezky díváte. Jste zrovna ten typ, kterou potkávám vždycky na těch diskotékách ve 4, v 5 ráno. To samý, jo, spolu. Sedíte vždycky na těch barových stoličkách, že jo, nohu přes nohu, že jo, v jedné ruce cigárko, v druhé ruce koňáček. Jste na lovu. Už dlouho, co? A já jsem tady proto, abych vám ve vaší zoufalosti poradil. Zbalit chlapa, děvčata, to si pojďme říct, není taková brnkačka jako pro nás muže zbalit vás, ženský. Jo, to všichni kejvají, že jo. Dámy se smějou, pánové kejvají. Tak to prostě je. Nejprve několik takových těch drobností, třeba takových příkladů, jaká je pro nás legrace zbalit vás. A potom bych vám v závěru mojí přednášky poradil, jak zbalit kvalitního chlapa. To už si potom budete dělat poznámky. Já mám třeba v Budějovicích kamaráda. On toho moc nenamluví. To je u hluchoněmých normální, jo. Ale ženský balí geniálně. On si vybere tu svoji oběť kdekoliv, jo, to je výborný, že jeho neruší nic, jestli to je koncert, divadlo, jo, nebo diskotéka. Ale musím upřímně ruku na srdce, většinou to bývá třeba taková ta 5., 6. raní na nějaké ty diskotéce, jo. Třeba kdyby balil vás, třeba, jo, příklad, to je takový ten typ, jo, tak by to vypadalo tak, přijde k vám, zaklepe vám na rameno, vy se otočíte, nikdy jste toho v životě neviděla, on vám dá nabídku, kterou vy vůbec nemůžete odmítnout, jo. On se na vás podívá a řekne: Medat! Jo, úspěšnost 70%. Potom mám kamaráda, ten normálně mluví, jo, ale zase není na keci, neprodlužuje to. No ten zase, kdyby balil vás, to přijde, zaklepe vám na rameno, vy se otočíte, on vám řekne: slečno, mladá paní, vidím, stojíte tady poměrně dost dlouho sama, objednávám taxík, čekám vás za 2 minuty venku, jedeme si ke mně zasouložit. Úspěšnost 80%. Já třeba sám kombinuju obě dvě tyhle metody. Kdybych balil já vás třeba, tak bych přišel, zaklepal, vy se otočíte a řeknu: No, protože děvčata, vy jste strašně jednoduchý v té vaší touze prostě. Vám jde jenom o jedno. A pokud já vám to jedno slíbím hned 2krát, odolá stěží každá 3. Ale zbalit chlapa, to je úplně jiná liga. To je úplně jiný level, že jo, pane? Jo? To je, my nejsme jako první večer do postele, na to nás neužije. Na tohle chlapa nezbalíte. My se chceme seznamovat. Chceme si povídat. Ale nejen povídat, my samozřejmě chceme i naslouchat, že jo? Náš ideál, ruku v ruce, 20kilometrová romantická procházka, to je, o co nám jde. A ne, prostě první večer do postele. Nás akorát plašíte tímhle, mimochodem na té procházce, pokud třeba, dejme tomu, letmý polibek. Může být pod rozkvetlým stromem, třeba v prudkým romantickým dešti, pokud možno. Tohle nás bere. Takže, děvčata, vyndejte si zápisníčky, začnou ty rady, jo. Za prvý, když jdu balit chlapa, neberu kamarádku. No, teď se hýňáte, ale zase vás přišlo 5, jo. K čemu vám ta kamarádka je, krom toho, že spolu chodíte na hajzl, nemá jinou funkci. Protože domyslete to, k čemu dojde, že jo? Tak představte si, že vy třeba máte úspěch, někoho zbalíte, vaše kamarádka, to vám garantuju, ausgerechnet nic. Co udělá taková kamarádka, která tuší, že vy dneska, a ona nic? No, začne prudit, že jo? To je nuďo, mě to tu neba, nepůjdeme někam dom třeba, nebo jinam. No co uděláte? No jdete dom nebo jinam, že jo? Je to vaše kamarádka. Chyba, děvčata. Jste jeden tým. Nebojte se spolupracovat.
Klidně tomu frajerovi nabídněte 3. On to neodmítne. Neděláme to rádi, ale neodmítáme to, protože jsme gentlemani. Co vám vidíme na očích, to my vám splníme. Já si třeba vzpomínám sám z vlastní zkušenosti, jsem jednou takhle neodmítnul jednu turistickou průvodkyni i se zájezdem 8 německých seniorek. A bylo to wunderbar špice. Druhá věc, důležitá. Když jdete balit chlapa, nepijte u toho. A nebo pijte teda, ale pijte nějak přiměřeně, jako držte se nějak zpátky. Já vím, že vám doma řekli, že když budete trošku jako připitá, že budete povolnější, jo. To blbost, jo, když budete připitý, budete ožralý. Já zase samozřejmě můžu říct z vlastní zkušenosti. Jsem se seznámil s jednou dívkou v knihovně v Českých Budějovicích. Rozhodl jsem se, že u ní posnídám a tak já uznávám, že knihovna není nejlepší název pro diskotéku. Takhle, ona už pila trošku tam. Ale když jsme přišli k ní do bytu, opřel jsem jí takhle do rohu a zapřel se o ní, krásně držela. Ale pak se stala taková věc zvláštní, to se mi ještě v životě nestalo, sáhla někam dolů, takhle vytáhla ze šublíku litrovku vodky a rovnou začala to do sebe klopit, takže jsem říkal, už půjdu, ale potom se mi stala taková věc, cítil jsem, že budu mít ještě potřebu si krátce odskočit. Přicházím na tu toaletu, stahuju si kalhoty, sedám si a teď to mě zaujalo. Přede mnou prázdná klíčová dírka. Tak jsem říkal, madam tady bydlí sama, nemá důvod zamykat, že jo? Začínám tlačit a v ten moment si otevřeli dveře a tam stála ona. To evidentně se rozmýšlela, jestli půjde dál nebo zůstane venku. Dívala se asi tak 600 metrů za mě. Potom bez jediného slova přede mě klekla, ruce mi vrazila mezi stehna, roztáhla nohy, do té díry vpálila hlavu a vyzvracela se. Čímž nevynechala vůbec nic, co jí stálo v cestě. Tamhle se pán směje vzadu, ale to vám zkazí večer. A třetí, nejdůležitější věc. Nechte si pro sebe ty vaše keci. Jo, takový ty keci, že si doma nerozumíte třeba, jo? Nebo že dítě přineslo špatnou známku, jo? Tchýně, že je kráva, jo? Partner vám nestačí sexuálně, inteligenčně, ani fyzicky. Jo? Myslím, tenhle ten typ keců, ten si nechte pro sebe, toho máme z domova dost. Takhle upřímně, děvčata, já když se na vás teď dívám při této sebereflexi, možná pokud jste si dělali ty poznámky, zmuchlejte to, zahoďte to, zapomeňte na to, co jsem říkal, sedněte si zase na ty bary, jo, cigárka, koňáček, my když budeme chtít, tak si řekneme. Medat, řekneme. Miloš Knor! Takhle, já jsem to poslouchal, došel jsem k tomu, že mě zbalit je prakticky nemožný. A stejně tak jako já zbalit někoho je taky vlastně nemožný. Proč to je? Já jsem plachej. Teda ne, já jsem jeřábek, ale plachej. Jsem plachej jeřábek. No a vždycky jako já si rád povídám s holkama, vlastně s nimi rád i flirtuju a najednou přijde taková jakoby situace, kdy najednou cítím, že tam je něco trošku jiná energie a já prostě zdrhám. Kluci říkají, že se bojím, že mě žena zabije. Žena mi říká, že jestli se něco takového stane, že mě zabije. A já si prostě myslím, že jsem takový monogamní pičus, no. A holala. Dalším vystupujícím je Lucie Macháčková. Dobrý večer. Já budu mluvit o buddhismu, protože můj přítel je buddhista. A když říkám buddhista, tak tím myslím radikální buddhista. Ne takový ten váš kamarád, co prostě ti kamarádi, co jeli v létě do Thajska na 3 týdny, pak se vrátili v batikovaných hadrech, přivezli si osvícení i opálení a teďka na Facebooku šťouchají Dalajlámu. Ne, můj přítel je opravdový buddhista, který medituje, má rád misionářskou polohu v sexu i v životě. A když někomu řeknu, že můj přítel je buddhista, tak ta reakce je vždycky stejná. Vždycky každý říká, wow, to je hrozně hezký, to je hrozně zajímavý, takový jako inspirativní chodit s buddhistou. A já říkám, teoreticky to tak je. Prakticky je to jako chodit s relaxační audiokazetou. Má vás to uklidňovat, de facto vás to sere.
A já nemám nic proti buddhismu, to je hrozně hezký náboženství, ale můj problém je, že vůbec není tolerantní k nám, kteří rádi nadáváme. Protože já si prostě občas potřebuji zanadávat. Já jsem se nedávno pohádala se svojí spolubydlící. Tak jsem běžela na rande se svým přítelem a říkám mu, chápeš, co mi řekla? Ona je úplně blbá. Ona mi řekla, že neuklízím, přitom ona nikdy nekoupí toaletní papír, ona nikdy nevynese koš a on na to zadrž. Proč jsi tak negativní? Měla bys se zpovznést nad svůj hněv, podívat se na něj z výšky a zeptat se sama sebe. Je opravdu nutné se takhle cítit? A jestli ne, tak řekni, hněvé, už tě nepotřebuju, můžeš jít. A já říkám, wow, to je ale blbost. Protože jediné, co jsem potřebovala je, aby řekl, máš pravdu, je to kráva a já bych to nechala jít. Ale my se do těchto situací dostáváme pořád. Například já jsem měla takový ten moment, co my holky míváme. A říkám mu, hele, lásko, řekni mi upřímně, myslíš, že jsem tlustá? A on na to, tvoje tělo ti nepatří. Bylo ti jenom zapůjčeno něčím větším. A já říkám, jak to myslíš něčím větším? Taky jsme byli na dovolené na Slovensku v létě, slézali jsme nějakou horu. To buddhistky hrozně rádi slézají nějaký hory. A já jsem byla hrozně udavená. A tak mu říkám, mě tak strašně bolí nohy. A on na to, bolest je jenom stav mysli. Co se nasrala? Kopla jsem ho do koulí a říkám, bolest je jenom stav mysli. Děkuji. Si normálně vykloptáte. Normálně vám oteče. Oh, much better. Další na řadě je Pavel Tomeš. Dobrý večer. Já se úplně na úvod musím zeptat, kdo tady z vás bere nějaký léky? Vidíte, já to poznám tak, že zvednete ruku, víte? Dobrý, myslím si, že na některých z vás je to nepředvídatelný a stejně tu ruku nezvednou. Dobře, já v podstatě s těma, co tu ruku nezvedli, souhlasím. Protože brát léky je fakt hodně nebezpečný. Já jsem nedávno zažil takový docela blbej večírek a od té doby mám zažívací potíže. Moje obvoďačka mě na to předepsala lék na zažívací potíže. Já jsem šel domů, šoupl jsem do sebe lék na zažívací potíže a než ten lék jako zabral, tak jsem si četl takový ten příbalový leták, který je v té krabičce taky. Já jsem si teda vždycky myslel, že tam jsou ty příbalové letáky proto, aby tam to léčivo jako nechrastilo, jo. Ale to jsem se hodně spletl. Já schválně jsem sebou dneska ten příbalový leták vzal a je potřeba, abyste si představili opravdu, že máte zažívací potíže, jo. A dáte si do sebe lék na zažívací potíže, jo. A v tom příbalovém letáku si přečtěte toto. Bacha. Přípravek má tyto vedlejší účinky. Bolest hlavy, zmatenost, závratě, deprese, nespavost. To jsme v půlce, jo? Neschopnost sedět v klidu, neklid nohou, přešlapování na místě. A teď bacha, zažívací potíže. Naštěstí se ale vždycky tom příbalovém letáku dozvíte, co jste udělali špatně. Přečtěte si příbalový leták dříve, než začnete lék užívat. Prosím vás, ukazuje se, že je to velice důležité pravidlo, jo. Já jsem schválně šel do naší rodinné lékárnice, kde máme všechny ty srajdy, co do sebe běžně perem. A zjistil jsem, že mají neuvěřitelný léčebný účinky. Myslím ty příbalové letáky, jo. Tak třeba takový jako běžně užívaný kloktadlo, jo. Možná si s tím taky jako v dnešním večírku zítra ráno vykloktáte, jo. Kloktadlo je obvykle dobře snášeno. Může ale dojít k výskytu otoku rtů, jazyka, víček, dlaní a pohlavních orgánů.
Ne, ale zkuste si to aspoň jako na chvilku představit, jo, že si normálně vykloktáte a normálně vám oteče dláň, jo. Ale i ty ostatní stojí za to. Je takový běžně užívaný lék na bolest, jo, třeba. Pokud se u vás objeví příznaky svalové stuhlosti, neobvyklá bledost, horečka, ztráta vědomí, na tohle se obzvlášť dobře reaguje, jo. Slinění, silné pocení, pocit namáhavého dýchání, vyhledejte raději lékaře. Tak tady mám už jenom takovou jako podotázečku toho stejného, co mě předepsal tuhle sračku. Potom jsem teda dostal fakt letáček od jednoho svého kamaráda, kterýmu nechci dělat zbytečnou reklamu, který fakt stojí za to. Jo. Je to příbalový letáček na přípravek na pozbuzení erekce, jo, který vlastně můj kamarád Laďa používá už několik let. Nejvíc mě v tom příbalovém letáčku na tenhle jako přípravek na pozbuzení erekce zaujaly ty vedlejší příznaky. Jo. Já jenom připomínám, že to je teda většinou jako přípravek, který používáte při sexu. Jo. Pokud teda nechcete někde frajeřit jenom v hospodě. Jo. Bušení srdce, zarudlé tváře, těžké dýchání, dočasné snížení průchodu krve některými částmi mozku. Já nevím, jak to máte vy teda doma, ale tohle mě teda připadnou vedlejší příznaky každého sexu, jako. Pokud to teda jako fakt hodně neflákáte, jo. Ale ještě to samozřejmě pokračuje, jo. Bolest hlavy, to asi hlavně u partnerky. Zažívací potíže. Náhlá smrt a závratě. Takže prosím vás, čtěte příbalový letáky, uvidíte, že budete zdraví jako řípy. Díky. Pavel Tomeš. Posledním dnešním vystupujícím je Zbyněk Vyčar. Dobrý večer. Já bych chtěl říct, že mě hrozně mrzí, že ta dnešní doba je strašně o dojmu. Každý z nás prostě musí celý život něco předstírat. Spousta z nás, včetně mě, třeba celý život předstíráme, že umíme nějaký cizí jazyk. Mně se třeba strašně osvědčilo předstírat, že umím latinsky. Já to používám na vesnických tancovačkách, tohle. Přijedete tam, jo, švihnete pár velkoměstských tanečních figur a najednou to v tom sále začne houstnout, jo, ta atmosféra. Prostě babi cítí, že mají konečně šanci uniknout z toho pekla. Chlapi vědí, že jim ujíždí vlak, jo, tak může dojít k nějaký strkanici potom, jo, to tak bývá, že vás nějak obklopí a něco vám řeknou, že jste třeba piča nebo něco. A teď je několik možností, jak tu situaci řešit. Jo. Tak jako klasicky, že jo, musíte vzbudit respekt, taky můžete říct třeba, taky se mi nelíbí tvůj ksicht, nebo proč chceš umřít zrovna dneska, hajzle. Já radši sáhnu po osvědčené Ciceronově řeči proti Katilínovi a řeknu quo usque tandem abutere, Katilína, paciencia nostra. A pak mu jednu rovnou říznu. Toho máte takzvaně rozdělanýho, že jo. Můžete dál pracovat, říct mu třeba homo, habet, manus, dexteram et sinistram a dát mu levačku a prostě vyřešit to, jo. Ale takhle obvykle zahajují mlatu chlapi z Vatikánu, protože je to dost složitý. Většina z nás musí většinu života předstírat, že umí anglicky, že jo. To je naštěstí mnohem jednodušší. Já jsem se to naučil díky hře Duke Nukem 3D Forever. Děkuju. Se kterou zvládnu konverzaci v každém newyorském baru večer. Jo, já bych si dovolil ty fráze, které vás provedou tím večerem. Jo. A i ten akcent, jo, jsem se naučil, ten správný. You wanna dance? What are you waiting for? Christmas?
much better. Shake it, baby. Your ass, your face, what's the difference? A ta poslední, že jo, see you in hell a můžete odejít a máte to, jo. Ale já teda kromě toho, že umím předstírat latinsky a anglicky, tak umím trochu i předstírat německy. Jednou se mě to teda nevyvedlo, to bych se tady chtěl svěřit, že to jako byla taková lapálie. Jel jsem do Bruselu Škodou Felicia 19D. Ano, ti, co tomu rozumí, se zasmáli, je to prostě atmosférický diesel. Což na německých dálnicích působilo komicky, že jo, když jsem jel. Takže když jsem se vracel, tak mě najednou předjelo policejní auto a tam se rozsvítilo Folge mich. Tak já jsem oprášil gymnaziální němčinu a říkal jsem si, následuj mě, s chutí. Takže mě svedli na nejbližší benzinku a tam jsem vystoupil a oni říkají, vezete drogy? A já jsem říkal, to je nejlepší moment, kdybych mohl nasadit plusquam perfectum praeterita. A říkám jim, kdybych byl býval, vozil drogy. Což pak bych jezdil takovýmto vozem. A trošku jsem to domotal. Řekl jsem jim, když jsem vozil drogy, jezdil jsem jiným autem. Tak jsme ještě hodinu pošprechtili a já jsem byl překvapený, kolik je různých dutin v té Felici a tak jako... Takže říkám, někdy na to předstírání fakujte. Díky, hezké večer. Děkujeme moc, tak to bylo pro dnešek všechno. Byli jste výborní, děkuji účinkujícím, děkuji Petru Vejsarovi, děkuji vám, loučím se s váma, mějte se krásně, užívejte života, plnými doušky a příště zase nashledanou!